vzdalující se nástupiště, když ten vlak vyjel a my jsme byli u těch oken, to jako to s váma zůstává vždycky, protože to byly usazené tváře spousty dospělých, kteří se s náma loučili. Spousty lidí se mě ptá, jestli já bych byla schopna jako svoje děti zbalit a poslat. A já jsem řekla, no samozřejmě, protože maminka to rozhodla a já bych šla její cestou, já bych to taky udělala. Nikyho slogan byl: If something is not quite impossible, everything is possible.